Nyní tedy se svou interpelací pan poslanec Zdeněk Ondráček a připraví se pan poslanec Adam Rykala. Máte slovo. Děkuji, pane předsedající. Vážený pane premiére, kolegyně, kolegové. Pátá interpelace a všechno se odvíjí kolem migrace, nebo povětšinou kolem migrace, a ještě dalších x interpelací tady na to téma je, takže je vidět, že je to stále zajímavé téma. Škoda, že jsme včera o něm nemohli diskutovat déle a ti, kdo jsme byli přihlášeni, jsme se k tomu nedostali. Můj název Migrana ochrana obyvatel České republiky, nebo ochrana České republiky. Pane premiére, vy jste zmínil nedávno, že není se čeho obávat, že nemáte žádné informace o tom, že by některý z nelegálů mohl být džihadistou nebo bojovníkem Islámského státu a že by nám mohlo hrozit nějaké nebezpečí, bezprostřední nebezpečí. Nevím, já nejsem stejného názoru jako vy, nevím, jestli jste tu věc dostatečně konzultoval s Bezpečnostní informační službou. Já takové informace nemám a myslím si, že Bezpečnostní informační služba v současné době minimálně monitoruje několik z osob, které k nám v posledních měsících přišly a mohly by být napojeni na Islámský stát nebo jsou to džihadisté. Myslím, že bychom neměli ani podceňovat zprávy, které dostáváme ze zahraničí, kdy napřed z Libanonu nám říkají, že každý 50. uprchlík, to znamená 2%, jsou radikálové a džihadisté. Dokonce se o tom zmínili svatý otec papež František, že to nebezpečí tady je a pokud dostatečně sledujete dění v zahraničí, co se děje, a teď nemyslím jenom v Srbsku, jak se radikalizují, ale ve Francii, v Itálii a dalších zemích, tak jsem docela znepokojen tím, že vy nás se tady snažíte uklidnit, že všechno je v pohodě. V pohodě to rozhodně není a myslím si, že bychom měli být určitě více ve střehu. Já vám děkuji, pane poslanče, a požádám pana premiéra, aby vám odpověděl. Prosím, máte slovo. Děkuji. Vážený pane poslanče, vážení poslanci, vážené poslankyně, já pevně věřím, že vláda v rámci možností, které má k dispozici, ve střehu je a že využíváme ty nástroje, které vláda má pro to, abychom se zajímali o to, jak fungují bezpečnostní složky a zdali věnují dostatečnou pozornost tomu, co se dnes v České republice a v okolí České republiky a na Blízkém východě odehrává. Já jsem ale přesvědčen o tom, že úkolem vlády není lidi zbytečně strašit, a současně je úkolem vlády nepodcenit žádné riziko. A mezi tím se prostě snažíme najít rozumnou pragmatickou cestu, tak abychom neděsili společnost, ale současně zajistili jednoznačně bezpečnostní zájmy všech našich občanů, protože lidé mají právo na to, aby se vláda starala o jejich elementární bezpečí. Proto jsme také rozhodli už před řadou měsíců, ještě než začala tahle krize nebo vyvrcholila tato uprchlická krize, o tom, že posílíme kapacity tajných služeb. Vláda postupně rozhodla o tom, že navýší jejich rozpočty, tak aby oni mohli postupně získat i nové pracovníky. To je, myslím, velmi důležitá věc. To znamená, posilujeme kapacity bezpečnostních tajných služeb, dbáme o to, aby otázka Islámského státu, možných teroristických rizik v Evropě patřila trvalé mezi jejich priority. Já tady vidím dvě možná rizika. Tím prvním rizikem je návrat bojovníků Islámského státu do Evropy. Řada těchto bojovníků se vrací. Vrací se do Německa, vrací se do Rakouska, vrací se třeba do Srbska a do dalších evropských zemí. A tito lidé samozřejmě představují potenciální riziko a my spolupracujeme v této záležitosti s bezpečnostními službami dalších evropských zemí a ta spolupráce je velmi intenzivní. Tím druhým rizikem potenciálním, které tady existuje a na které poukazují i některá zahraniční média, je možnost, že v rámci této významné migrační vlny přijdou i někteří lidé cíleně na území států Evropské unie proto, aby podpořili nějaké teroristické aktivity.
I proto monitorujeme velmi důsledně, co se v souvislosti s migrací odehrává na území České republiky, a když jsem informoval občany o tom, že nemáme žádné informace o tom, že by v souvislosti s migrací tady hrozilo riziko teroristických aktivit, tak jsem přesně vycházel z informací, které vláda zcela oficiálně má k dispozici. Já jsem opakovaně svolal jednání Bezpečnostní rady státu, předsednictva Bezpečnostní rady státu k tématu migrace. Budeme se tím znovu zabývat na jednání, které bude na konci měsíce září, a rozhodně dochází ke koordinaci všech bezpečnostních složek, které by měly být koordinovány a které by spolu měly komunikovat, tak aby nám nějaké kompetenční spory nezabránily ve výměně informací, tak aby prostě všechny bezpečnostní složky měly dostatečné znalosti pro to, aby mohly zajistit bezpečí občanů České republiky. Rizika tady existují, není možné je popírat, není možné je nějakým způsobem bagatelizovat, ale současně chceme veřejnosti poskytovat objektivní informace, které souvisí se skutečnou bezpečnostní situací na území České republiky. Chci také upozornit na riziko, které tady je. V uprchlických táborech na Blízkém východě přirozeně působí také různé odnože teroristických organizací, včetně Islámského státu, čili to je určité riziko radikalizace lidí, kteří dneska jsou v těchto uprchlických táborech. Čili opět jedno riziko, které tady objektivně existuje a které samozřejmě není možné podceňovat ani není možné bagatelizovat. Já vás chci, pane poslanče, ujistit o tom, že vláda České republiky věnuje bezpečnostnímu aspektu té současné migrační krize velkou pozornost, včetně toho, že jsme prozatím dokázali zajistit, aby na území České republiky byly dodržovány zákony, byla dodržována pravidla schengenského prostoru, nebyl narušován v důsledku té migrační krize veřejný pořádek. Snažíme se při všem respektu k důstojnosti lidí, kteří se snaží přes naše území migrovat do Německa, tak se snažíme, aby byly dodržovány zákony České republiky. Já vám děkuji, pane premiére. Táži se, zda položíte doplňující otázku. Je tomu tak? Prosím. Jednou děkuji za slovo. Pane premiére, já s váma samozřejmě mohu souhlasit, že není potřeba zastrašovat a strašit naše obyvatelstvo, ale pokud to riziko nějaké bude, tak je potřeba také obyvatelstvu nalít čistého vína a říct, že takové riziko tady je. A já se domnívám, že takové riziko tady je. Co se týká navýšení pracovníků nebo příslušníků tajných služeb, po případě Policie České republiky, OK, samozřejmě navyšujeme. Přidali jsme tam peníze, ale na druhou stranu si taky potřeba uvědomit, že policista nebo příslušník Bezpečnostní informační služby nebo jakékoliv tajné služby není vychovaný za rok nebo za dva. Prostě aby jsme měli kvalitního chlapa, tak je to otázka, a teď nechci se dotknout žen, je to samozřejmě mysleno i na příslušnice, tak je to otázka 3-5 let, protože do té doby to je stávně cucák, který nic neví o ty policení ani práci, natož o ty práci tajných služeb. A návrat bojovníků Islámského státu. Vzpomeňte si, jak jste na vládě projednávali zákon, myslím, od kolegů tamhle z Úsvitu, kteří chtějí do trestního práva dát. Prosil bych vás o položení otázky, pane premiére. Chtějí dát trestný čin služba v cizí moci. Je to, myslím, sněmovní tisk a vláda ho jako takový zařízla. To mně nepřispadá, že byste chtěli nějak extra bojovat. Děkuji vám. Prosím, pane premiére. Děkuji. Především chci poznamenat, vážený pane poslanče, že problematika návratu bojovníků Islámského státu do zemí jejich původu nepatří mezi bezpečnostní rizika České republiky. Naše komunita, arabská komunita, která žije v České republice, patří k těm méně početným v rámci Evropské unie a patří k těm, které nejsou radikalizovány takovým způsobem, aby toto riziko patřilo mezi hlavní bezpečnostní rizika České republiky. Ten problém navrátilců z bojišť v Iráku a v Sýrii je primárně problém Rakouska, Německa, některých dalších zemí, Francie, bohužel třeba také Srbska, a tady je důležitá spolupráce s bezpečnostními složkami především těchto zemí. Čili zatím takovýto případ na území České republiky nemáme, že by se sem vrátil někdo, kdo bojoval na území Islámského státu. To je první věc. Druhá věc, souhlasím s vámi naprosto, pokud máme posílit kapacity tajných služeb, armády, policie, tak to vyžaduje čas, vyžaduje to dobrý výběr lidí a vyžaduje to jejich výcvik.
Proto jsem rád, že jsme s tím začali už loni, to znamená, že už loni jsme změnili rozpočtovou politiku, vytváříme ekonomické předpoklady pro to, aby bylo možné nové lidi nabírat, získávat v armádě, v policii, postupně také v bezpečnostních službách, a že tím pádem tyto složky budou připraveny lépe na ta rizika, která jsou před námi. Nicméně konstatuji, že to nebylo pravidlem a že v minulých letech se lidi propouštěli, místa se rušila, včetně bezpečnostních struktur, rušila se bez ohledu na to, kdo bude zajišťovat ty příslušné kompetence, které se týkají bezpečnosti občanů. Čili ten trend tady byl negativní, naše vláda ho změnila a myslím si, že jsme ho změnili v zásadě na poslední chvíli vzhledem k tomu, jak se zhoršila bezpečnostní situace v okolí Evropy. Já vám děkuji.